prosím vás, rychle sem přijeďte, můj kluk se oběsil. Záchrana v poslední vteřině. Uvědomuješ si, že to je celý tvoje vina. Světlá chvilka. Na to ty reaguješ. A těžká hodinka. To je lékařská zpráva z mýho vyšetření, napsaná krátce po tom, co mě váš syn fyzicky napadl. Taky mi občas chybí chlap z toho sklepa. Celý tady ten špitál zažaluju! Vy budete přesně ten typ ženský, co si myslí, že na všechno stačí sama. Jste takový náš anděl. Modrý kód. Premiérový díl dnes večer na Primě.